Takže čus, tady Michael z kanálu ProjectGamer.cz a vítejte u mýho dalšího videa, tentokrát to na další pár ze hry Soma. Po týdnu vás teda zdravím opět u dalšího videa, jsem rád, že tu můžu opět být s váma. No a od minula jsem koukal na YouTube, co vlastně udělat a zjistil jsem to. Tady jak máme ID a ID. Tak vlastně, já jsem totiž tu jmenovku někde viděl, tak musíme jít tudy. A tady vlastně, klikneme na tohle, na tuhle mrtvolu. Ne, počkat, blbě. Tady mám jmenovku, Semken Karl, to je ten robot, který je tam, ten hodnej robot. A tady je ID, 0722. Takže jdeme to tam zkusit naklikat a schládě, jestli to půjde. Protože mohlo by to jít teda. Věříte tomu? Já ano, protože jsem koukal na video, takže to vím. Takže change 0722. OK. OK. A přihlášen jako Karl Semken. Výborně. No a teď vlastně, jak tu máme ten druhý ještě komp. No komp, takový ten staromodní počítač, dejme tomu. Tak ještě mám pocit, tady je skříň a v ní by byla mít být ještě nějaká ženská, nějaká jmenovka, nějaký ženský. Akorát teď právě, že vůbec nevím, kde to bylo. Tam teda asi ne. No, nevím, jestli to bylo zrovna tady. S tebou nějaký jiný dveří. A tady. A tady máme ještě Azaro Amy. 0... Kolik? 0735. 0735. Pamatujte si to se mnou, lidi. Pokud si to zapamatuju, tak budu nějaký Einstein, protože já pamatováka fakt tolik nemám. 0735. Jo, pamatuju si to, takže je to v pohodě. Co to bylo za číslo? Sakra. Kecám lidi, vidíte, zapamatoval jsem si to. Amy a Zero. Takže teď se tu koukneme, status, to nic moc zajímavého nebylo. Back, event log, nic zajímavého, taky power output. Taky. A to je už jenom odhlášení. Odhlašovat se nebudeme. Tyjo, vždycky jak to je ten zvuk, tak mám pocit, jako by tu něco bylo. Mail. Tady nějaký. A pošleme to. Mail nemůžeme odeslat. Link není asi nějak to. Taky dobrý, no. Nevadí. Power manager. Kdybych věděl, co se od toho řekl. Aha, jo, tak teď máme asi zapnout tamto. Počkat, jo, to bylo na to, na tyhle dveře. Jdem se tam kouknout. O, nic tu není. Co to je? Tak nic asi. Vždycky prostě mám pocit, jako by tu někde ten robot byl. Tady něco. Můžete si to přečíst. Víte, já anglicky upřímně neumím, já bych vám to i překládal. O, tady nic teda. Takže jdeme. Právě že já myslím, aby jsme se dostali nějak tady to, tak mám pocit, že musíme to robota teďko tady odpojit a pak by to mělo jít. Hej. Ten už nemůže ani mluvit, chudák, po minule, od minule, protože jsme ho pěkně zřídili. Promiň mi to, asi budu muset tě nechat zemřít. Promiň.
A ešte tej musíme to už zapnúť, tej by to už teda mohlo ísť. Komunikační centrum, ano. Tak, jdeme. Tyjo. Docela to tu vypadá dobře. Nemůžeme za sebou nějak zavřít aspoň. Hele, nějaký tlačítko. To je pocit, když se za váma zavřou dveře a vy nevíte, co se děje. A. To vypadá ale špatně, když to tu nějak tak protéká. Tohle jsem pořád nezjistil, co je, takže kdo to ví, tak mi to prosím vás řekněte. A sakra. Omlouvám se za menší lagy, načítá se hra. No, tak. Jo, tady jsou na poslech, to je. Vůbec nevím, o čem tam mluví. No a další. No, já nebudu vědět, na čem to. Je to tak důležitý samý, takže. Teď by mě spíš zajímalo... Aha. Aha, tady si mám vybrat. Tady jsme asi my teda, když je to 0 metrů. 2, 0, 0, 8. Jo, jasný, to budu muset najít, tady nebude. Aha. Jo, connect. Wow, tak to je výborný. Link error, jak jinak. Offline. Můžeme zkusit to ještě něco. 2, 2, no, ne. Dáme, co je úplně nejvyšší. Takže dáme 2, 2, 0, 6. A už, jo. Ty, já jsem dneska tak dobrý lidi normálně, a neříkejte, že ne. Já se na vás naštvu. Ach jo. Tady hele mapa nějaká. No. Tak. Já nevím, co zkusit. A tak to nejde. 2202 a to jde. Jo. Wow. Tohle mi docela jde. Prosím, pojď. Jo, ne, jo, online. Normálně, tyjo, výborný. A nebo taky ne. Jako. 2, 2, 0, 3. To jo, to byl znak asasin, ne? Mně to přišlo. Hey, are you there? I found the dome ceiling. Oh, that's better. Simon, was it? Konečně, ty jo. Hi, Simon. I'm Catherine. Catherine, jo.
Me. I was hoping you'd have some answers. Podle mě ona ví, co se bude. To já aspoň doufám, protože já zatím nevím z toho nic. Mimochodem, Amnesia byla hororovější, tohle mě tolik hororový nepřijde. To je v podstatě tě hodně jenom robot. Nic víc. No, I mean, where did you work? To vyzvělo divně. I don't know what that is. Pš. That's unexpected. Doufám, že nemyslíte v můj smysl jako yeah, já. I did. And it was very unexpected. Have you seen any people? No, zajímá mě, co bude dál. Mimochodem, ten robot v podstatě vás jenom srazí na zem a jako to všechno můžete pořád zajímat. Jako, když vás srazí víckrát, tak to, ale aspoň vás nezabije hned jako třeba Ilie. What was that? Co to bylo? Wow! I think this place is about to collapse. What do I do? Voda. Simon, come to Lambda. How do I get there? Ne. Jsi pryč. Jsi pryč. Ne. Jsi pryč. Jsi pryč. Pryč. Já si srandu, ne. Oh. Doufám, že WTF, ono mi úplně v pohodě plavat, jakože... What the hell? How is this possible? Jak je to možné? Co to je? This is insane! No tak to ne. No, tak to nic nechápu, najednou z něčeho ani jsem mu objevil nějaký ten oblek nebo co, on úplně v pohodě může být pod vodou. Jako... Hry nám předvedou to hodně, no. To je asi. A mám na Lambdu nebo co? A co to tam je, to červený? Je to něco? No. Nic asi. Tudy mám jít, jestli se nemýlím. A přemýšlím, že štěstí se mýlit. Budu, že bych měl jít zatím. Tak třeba se nemýlím. A uložilo se to, nemýlím se. Tak to si zasloužím jako potles. Lidi, prosím, zatleskejte mi. Aspoň někdo. Já vás budu svádět mým úsměvem. Aha, to je... Je Karl s tebou, to byl ten samkán Karl. Jak se tu všechno rozsvíce, bojím se i toho normálně. Ale... Tohle zaútočilo, já myslím, že to je hodný. Och jo, já jsem taky nemehlo, jak vidím. To bylo co? Já ti pomůžu, neboj.
Ty bys mě mohla něco udělat, ne za odměnu. No, čekám. Aha, to beru jako že nic, jo. No tak, OK. No zajímá mě jako kam mám jít. A ty chodí za mnou? Jako OK, dobrý. Dobrý. Mám novýho kamaráda. To mě zajímá spíš kudy, nebo spíš kam. Taky nic. Sem, že by, joj. Tady nic není. Aha. A to je co zas? Já se v tomhle vůbec nevyznám, takže nevím, kam mám jít. Tyjo. To je asi taky nic, ne? No. Tak. Vážně nevím, asi se budu se zakouknout na video, protože v tomhle se fakt nevyznám jako kudy, kam. Tady je nějaký tlač. A to ani kliknout nejde, takže. Nic moc. No, tak. Snad tu cestu jako správnou najdu, protože to tu nebudu hledat půl dne. Počkat, že by... Tady je Upsilon. Aha, tak asi jdu správně. To je docela wow. Nečekal jsem, že... No čau, dobrý. Jsi moc pomalej na mě. Aspoň jsem našel správnou cestu, za to jsem rád. No. Tam ten robot, tyjo, je hrozně pomalej. Teď už snad jdu teda správně. Jo, asi jo. Já šel na zpátek.
Ne, lidi, tohle v mém případě je možný. No, no. Ach, ach, ach. To je utrpení se mnou. Ani nevím, kam mám jít, takže docela na prd. No. Tady zase bude ten divný robot. Já mu je ovšem proklouznu. Jenom je moc pomalej. OK, šel jsem špatnou cestou. Já si ho takhle hezky obejdu. No, čau, dobrý. A teď bych mohl zjistit kudy. No, tudy asi těžko. To je Epsilon B. Tady se nedá nic mašnovaně, nebo co? No za to je potom těžký. Jo, ani tomu nemůžu nic třeba říct. Ach. Ne, nevím, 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 nevím. Kdyby tam se zase vrátil. Tak jako poraďte mi, no i když mi takhle můžete poradit, to jako, já vím. Nemá výřá po těch světle. Děláte si srandu, já mám fakt i po těch světlech. No, uložím. Tohle mi zabralo půl dne. Wow, tak už vím, k čemu jsem ho potřeboval. Děkuju ti moc za pomoc, hodné robůtku. Aha. Nemůžeš taky? Ty asi ne, tak ahoj. Ach, na to pořadu ten. Co se zase děje teď? Aha.
nevím teď kudy. A načítá se hra. Vždycky prostě jsou lagy, když se načítá hra. Let's hope the shuttle still works. Oh. How did I... Where did I get a flashlight? F-cam. F-cam je baterka. Jackie? Come in, Theta. What? No, zase tohle, to prostě nevím na co je, jako, jestli jen tak, nebo... Jesus Christ, what the hell? No, taky by mi zajímalo, co to sakra bylo. Jestli tu někde bude ten robot jen tak na mě vybavne, no, tak já ho zbiju. No, asi bych ho nezbil, ale jen tak se to hře. Hey, are you? Don't hurt me! Can I help? It won't let me die. Nothing is allowed to die. To snad. What happened? An accident. Fixing the power. To je ta Azerova. Ona žije? No! Shit. Are you okay? Já ji zabil. Já upřímně totiž nevím, jestli tady mám třeba možnosti, že nějak to jde, aby žil, ale pochybuju. No ano, někdy budu si dělat rozhodnutí takový. Počkat, takže všechno je teď zaplý. Zavřeme to. Vememe si asi přístroj, kdyby náhodou, a jdeme. Pochybuju, že by tady byl ten robot, že by se sem vešel, ale... Jistota. A teď to bude zapnout, jo. Yeah. Nesnáším, když tam, kam chci, jsou dveře zamřené. Epsilon B. Takže teď budu muset jako zase ven, ne? Ne, ven to nejde, takže ven asi těžko. Tudy a tudy se vrátím, to je zase blbost. Jako zkusit to můžu, ale jak říkám, blbost. Ano, blbost. No nic. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodně lajkem četbě. Pokud se vám video nelíbilo, tak se nasete, mě to nevadí. Dislajkujte, dávejte hejty, ale zapamatujte si. Čím víc hejtů, tím víc peněz. Nebo čím víc komentů, tím víc peněz. Potom z toho budu dostávat. Takže tak. Takže užívejte života. Tímto se s vámi rozloučím a čus.